Tak, jak jsem zapomněl, kde jsem skončil, nevadí, však my se v tom nějak zorientujeme určitě. Tak, tamhle stránka, to bude určitě cesta kupředu. Tak, vítám tě u 22. dílu z hry Alan Wake. Co si pamatuji, je, že Barry s šerifkou havarovali tamhle v tom... Ano, přesně kvůli těmhletěm... Vrabcům havarovali. V helikoptéře. Mám velice účinnou svítilnu, takže určitě nebude problém se jich zbavit. Akorát oni jak jdou z vícero míst, tak je to trošičku problém. Tak, ty už praskly. Ty taky. Tak, já jsem pomalu prask taky, ale tak co už. Tady máme světlo, takže se můžeme vyléčit. Krása. A ještě si seberu tohle. Jako ty ptáci jsou dost otravní, ale jinak jako nejsou nějak jako extra nebezpeční, když jich není nějak jako extra hodně. A když ti samozřejmě nedojde baterka v tu chvíli, co na tebe jdou zaútočit. Nebo tě nezačne svědět oko. Tak. Tamhle si můžeme prohlídnout ten věc, ale já bych to vzal tady tudy. Nevím, proč si tak zpomalil najednou. Co? Aha. Na zemi ležela stránka. No kdyby si ty vole běžel, tak už jsem dávno na druhé straně toho kmene a nemusím se s nima prcat tady. A to jsme se dostali zase sem? Počkej, jsem se vrátil. Tak čemu jsem měl tam tudy projít? Ale tak ty vole. Takže mám jí tady tudy, dobře. Jsem šel prostě na blbou stranu, no, jednoduchý. Jsme zde. Sheriff Baker! Sarah! The crash site looked bad, but as far as I could tell, the wreck was empty. Vyskočili během toho pádu. Světlice, ta určitě jim vypadla z kapes, takže šli určitě tudy. Další světlice. A, jasně. Velice dobrá osvětlená místnost. Tam je naše cesta. Tak. You know when to make an entrance, Wake. We were ready to make like Butch Cassidy and the Sundance Kid. I have a different ending in mind. Yeah, I'm fine. Thanks for asking. I knew you'd be all right. How's that? The flaming eye of Mordor? Laugh it up, funny man. Didn't we have somewhere to go? Weaver will meet us at the dam. Proč sám šla, tam nic není. Dobrý? Jo, jsme spokojení? Můžeme se posunout dál? Ano? Co máme tady? Vůbec nic. Fajn. Ani tady? Ne. Nějaký pařez? Začal obrůstat. Krásný. Mhm. Jistě. Já dělám, teď dělat nemůžu nic. No,
jsou jenom dva, ježiš, klid. Jsme v pořádku, já jsem teda dostal trošičku naházíno, ale... Světlo léčí. Zase poškrábat, mě zase nějak svědí oko. Ne, nejdřív se mu toto. Ano. Hádám, že se to podělá, ale tak... Třeba ne. Hotovo. Vidíš ještě někoho nebo co? Já ne. Hrozba zažehnána. Oh no. Oh no. Tyjo, ty než ho zastřelíš. Tak. Na co čekáte, jdeme. We're almost there. There's an entrance into the dam at the top. What's the plan, Wade? Well, Weaver's crazy, but she's got something Zane left behind. Something to fix this. Gee, could you be a little more vague? Thomas Zane? Seriously? Might as well be Paul Bunyan or Big. Yeah, well, he was real. Hádám, že jsme se zastavili. Ano. Let's be careful, okay? Jeez, I hate this. Proč to nesnášíš, co na tom blbýho? Okay, Wake. There's a button over there that opens the door. I think something's broken. Hold the button down so we can get in. No, já jsem to tak čekal, tohleto. Teď se to zase něco posere. Že to nemůže být prostě tak jednoduchý. Tak kudy mám jít? Asi tady tu. Jo. Dík. Nebýt týhle tý věci, tak jako se odsaď nedostanu. Protože by mi to neumožnilo projít. Tak. Krása. Stránka. Tuhle mám. Tohle je nejnudnější část lesa, za kterou jsem zatím procházel. Jako nic tu není. No to nevadí. Aspoň jako se mně nic nestane. To je taky v pohoda. Tak. Pojebalo se to. Si děláš prdel, kolik jich tam najednou bylo. Tak použiju světlici, no. Taky možnost. Papagájové. Vyšli z pěti stran na mě? Tak to jo. Hošani, to jste přehnali jakože. Dobrý. Mělo být všecko, ne? Jo.
Tak, dostaneme se tam ještě tudy, no výborně. Tady máme světlici. I was ridiculously outnumbered. The searchlight could even the odds. Tohle je super. Já ho tam vidím, ale ten světlomet na něj nedosáhne. No tak použij to, Ježíši Kriste. Hotovo. To si jo myslíš. Kam mám běžet? Tam? Ale mě se líbí tady. To víš, že tady něco je. A už jsem umřel. Tak to musím stihnout dřív, než se to dostane ke mně. Ty vole, to nemůžu stihnout. Jsem tam měl jít předtím, než se tohle co začalo dít. Ah, jo, už jsem to skoro stih. Ještě jednou. Tak počkej. Tak, a jenom kvůli tomu, abych tady mohl sebrat ty věci, tak jsem tuhle tu pasáž procházel znova. Což bylo tak skurveně zbytečný. Jako celá ta situace tady. Opravdu nejlepší rozhodnutí, který jsem udělal za poslední život asi. Jakože. Už tu náhodou nic nenechal, když už jsem to celý procházel znova kvůli tomu. Ježíš, Mariady do piči už, ale... Proč to nechceš vzít do ruky tu věc? Co se děje s tou hrou teď posledních pár minut? Proč se mě furt přehazuje ta kamera na tu levou stranu do piče? Co to je za pičovinu teď, ty vole? Co se děje špatně, ty vole? Co je špatně? Co je tady to v prdeli tohleto, ty vole? To snad není normální tohleto. Nějaký morový rány tady, nebo já nevím, ty vole. Tak, teď to musím pustit, aby oni se pohnuli z těch svých míst. To je jak kola, káva, limonáda, čaj, rumbum. Pohnul ses. A teď můžeme klidně běžet zase dopředu. Mám jistotu, že jsem tam nic nenechal. Tak. Myslím, že mám jít tudy, teda nejsem si tím úplně jistý. Ježišmarja. Takhle. Tak. Dostali jsme se za ty auta. Tady hádám, musíme jít tudy. Tak. Ty jo, stále se snaží. Velice se snaží, ale nějaký to stále nevychází. Klid, pohoda. No. Jak se máte, paní Cynthie? Ježíš, co to děláš? Sáro, uklidni se, ty vole. Už je to dobrý. I have looked after the well-lit room for many years. There
To je nový hráč, to není NPCčko. To nedělají NPCčka. Strašně dlouho jsem tohle nahrával. Neskutečně dlouho. There's an old army base at Raid Cove Point, north of here. It was active during the Second World War. They operated here back then. They must have built this. Yes, they did. Já z nich nemůžu. Barry, jsi v pohodě? Halo, Barry. Žďucháš mi do světlic, do tý, do svítilny. Halo, Barry. Pohoda. Pokud chceš vidět, jestli se Barry dostane tadyhle z toho rohu, respektive, že mu uhnu, což se mě úplně nechce, ale mě prostě odmítá obejít, tak si budeš muset dát odběr, aby ti to neuteklo. Určitě se poděl o názor na takovouhle píčovinu dole v komentářích. Měj si krásný skládej básně a teď už aktuálně na obrazovce vidíš překlik na demo s názvem Luna Abyss. Je to taky takový potemnělý. Zatím čau a neboj se tmy.